Včera 9 hodin večer a 75. Petr Holec živě. Skoro jubileum, dalo by se říct. Bohužel mám pro vás špatnou zprávu k jubileu. Vrací se nám téměř 33 let po listopadu roku 89 do Česká totalita. K tomu se dostanu, to bude jedno z hlavních dnešních témat. Jinak vláda se rozhodla, že prostě pro lidi neudělá nic, že bude spíše jezdit do Kieva zatím. K tomu mám spoustu věcí. A myslím si, že si vláda zadělává na vážnej průšvih. Mám tady super lenochoda, to, uh, na to si počkejte. Tak, ale na začátek mám tři důležité věci. Dostal jsem několik mailů a, a i na Twitteru to bylo, že někdo zachytil z vás, že v evropských hodnotách uh, Jakuba Jandy tuším se jmenuje, což je bývalý pornoherec, a dneska je to vážený vážený e, asi neziskovkář. E, tak ve vedení tohle téhleté instituce sedí jakýsi Petr Holec a vy jste se ptali, jestli jsem to já a že jestli jsem to já, tak se přestanete dívat na Petr Holec Živě. E, tak prosím vás, nejsem to já, je to můj jmenovec. E, věřte mi. Já vím, že mám jmenovkyně Holcová a Pandora Papers a tak dál. Jméno si člověk nevybírá. Petr Holec z Evropských hodnot, nejsem já. Druhá věc. Už minule jsem to tady říkal, ale znovu se na to ptáte, že už nevíte nikde moje komenty na info.cz. Na info.cz jsem od dubna skončil, ale dobrá zpráva pro vás je, že můžete moje komenty a, a řekl bych, že to je mnohem lepší obsah číst na gazety.com, což je jenom moje, jsou tam komenty, newsletter a tak dále každý týden. Je to, je to, levnější, tak se na to podívejte a můžete to, co jste byli zvyklí číst na Info.cz ode mě, teď číst na gazety.com, ale platit jenom za mě. Je to, jak jinak se to může jmenovat, čistý řez a je to skutečně čistý řez vším. Žádné, žádná politická korektnost, žádné, žádná cenzura, nic. Tak se na to podívejte. A třetí věc, Musím poděkovat Liboru malému divákovi, který mi tady minule psal, že bych si mohl pořídit tank, tu T72, co jsme poslali na Ukrajinu, a že bych si tam mohl načipovat plnou nádrž a někam vyrazit s ním. A Libor malý, zručný novina, euh, modelář, mi udělal takovýhle model T72 -t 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 modernizované, co jsme poslali na Ukrajinu. Nebojte se, já se nechystám do války. Ale e, moc krát vám děkuju. E, trefili jste to náramně. Já jsem si jenom tak oživil tu, tu šarádu kolem těch tanků, když, e, když vláda představila. A, a dokonce snad ministrně obrany Černochová se tam u toho vyfotila a pak na to uvalili informační embargo, aby se nikdo nedozvěděl, že posíláme tanky na Ukrajinu e, skutečně paráda. Mimochodem, Němci dneska oznámili, že, že radši nebudou informovat, co na Ukrajinu posílají. Takže moc krát vám děkuji tady za model přesný T70 dvojky. Já myslím, že to měřítko odpovídá tomu, kolik, kolik dneska člověk si tak může koupit na benzínce litru benzínu nebo nafty. Takže tu T70 dvojku si myslím, že bych dokázal ze svých příjmů načepovat. Tak, řekl bych dvě třetiny. Každopádně díky. A ještě jedna důležitá věc, důležitá samozřejmě, bedínka dřevěná s francouzskými delikatesami od firmy Topitor. Tady vidíte dvě láhve vína, nejlepší francouzská vína. Červené Bordeaux, si přát, a burgunské Aligoté, bílá vodrůda, skvělá, typická pro Burgunsko. Takže topitor, tuhle tu dřevěnou bedínku, krásnou, luxusní, kterou vidíte tady, plnou delikates, jako je třeba foie gras, kachní foie gras, kachní paštika francouzská, nikdo nedělá lepší terinu a paštiku než francouzi, to je jasný, to umějí nejlíp na světě. Takže topitor, tu tuto, tuto uh, bedinku Delicates vyhraje nejštězřejší donátor dnešního streamu. Ostatně, jak už jste zvyklí, strhávají se tady o to slušné bitvy, takže víte, uh, co vás případně čeká. První téma. Vláda, já vím, snížila nám o ok. 50 litr benzínu a nafty. Strašná pomoc. Vláda vlastně nikomu nepomohla, akorát naštvala i ty, kteří pořád radí, aby nedělala žádná plošná opatření. A ona nakonec plošné opatření udělala, ale jak je asi příznačné pro tuhle vládu, tak takové, které nikomu nepomůže. Dokonce naštvala i Miroslava Kalouska, ale ono se samozřejmě za týden. Týden je teď o něco kratší, než je normálně v mírových dobách, protože za týden se uděje spousta věcí. No a potom, co to vláda oznámila, tak samozřejmě už na to zaprý zdražují další věci raketovým tempem a reagují na to, na tu nečinnost vlády i, i, i další lidé a odborníci. Já bych začal tady e, Markétou Pekarovou Adamovou, šéfkou TOP 09 a sněmovny. Ona je taková studnice moudrosti, tady ji vidíte a ona říkala, nemůžeme už žít nad poměry a nezdravě zvyšovat platy. Já si myslím, že paní MPA vůbec neví, kolik stojí v současnosti litr benzínu nebo nafty, protože má to, toho bavoráka sedmičkového, s šoférem a plnou nádrží. Já jí, to, já jí to nezávidím, prostě patří to k té funkci vysoké, ale mě na tom zaráží ta arogance, že ona říká lidem, možná klidně i s desetinovým příjmem, lidi, kteří berou 30 tisíc hrubého, víte, že dvě třetiny Čechů nebo lidí, kteří tady pracují a pobírají plat, tak si nesáhne na průměrný český plat, který tuším někde kolem 40 tisíc. Takže 30 tisíc pro nemálo lidí tady je skutečně realita. Jenom 30 tisíc bruto, aby, aby jsme si rozuměli. A ona lidem těmto, kteří skutečně už mají problémy to všechno uplatit, zkáže, že si žijí nad poměry. To je uh, skutečně... Já si takovou organci nepamatuju. A pro tuhle vládu je to taky příznačný, protože... Uh, Premiér a ministři říkají lidem, no plošné opatření nemůžeme dělat, je to, je to rozazování peněz a část lidí prostě bude muset žít z úspor. Problém je, že nemálo lidí tady nemá v Česku žádné úspory. Podívejme se na rozhlas plus, českém rozhlasu plus, napsala velmi zajímavý komentář, Politoložka Kateřina Smejkalová mě to zaujalo a ona tam vysvětluje, Plošná pomoc není nesmyslné rozhazování a má tam, má tam zajímavé argumenty pro to, proč to tak je. V mimochodem zavedla plošná opatření, tuším, 25 nebo 24 zemí Evropské unie, včetně těch západoevropských, kterými se pořád zaštiťuje pěti koalice, takže možná by se mohla inspirovat, nebo přinejmenším, pokud říká, že ti, co chtějí plošná opatření, tak jsou populisti a extrémisti a, a rozdělují a rozvracejí společnost, tak v tom případě ale rozvracuje a rozděluje společnost 24 vlád Evropské unie. Tak to jen tak na okraj, ale já jsem si tady vypsal taková data, jak je to s, s tím žitím nadpoměry. A problém u nás je, že samozřejmě sociální dávky jsou chronicky nízké, i když se, když se inflace neutrhne ze řetězů, Protože problém Česka je, že sice jsme se v HDP na hlavu podle parity kupní síly vyrovnali pro nás, bych řekl, symbolicky bohaté Itálii, ale pořád jsme nízkopřímovou zemí. To je náš problém, že jsme na rozdíl od západní Evropy, kde jsme přestihli v HDP na hlavu Portugalsko, Španělsko, Řecko, tak máme nižší platy než oni. Ale platíme klidně stejné nebo i vyšší ceny za energie a některé zboží, takže ta Drahota Babišová, a v současnosti fialová chudoba hezky česky řečeno, je pro Čechy s mnohem horší než pro lidi na západě, kde jim ovšem většina vlád a drtivá většina vlád pomáhá úlevami daňovými, ať už jde o energie, paliva a potraviny. To je jedna věc. Jedna pětina domácností u nás má výdaje na bydlení přes 30% a jedna třetina domácností nemá úspory téměř žádné, protože prostě ze svých příjmů nemůže nic uspořit, všechno, všechno vydají na život. A ne, že by e, řešili dilema, jestli nové Ferrari nebo Maserati, ale prostě jestli se ve slevě koupí to nebo něco jiného. A do toho jim tady šéfka vládní strany, která je úplně izolovaná od toho všeho, protože se všema příplatkama má nějakých 300 tisíc měsíčně. Eh, možná by mohla symbolicky začít u sebe, když, když vláda Petra Fialy tak jede ten symbolismus a udělala si tu cestovku na Ukrajinu a říká, to jsou symbolická gesta, tak proč neudělat symbolický gesto? Já bych řekl, že Markéta Pekrová Adamová by si mohla ten svůj královský plat v podstatě není, není to žádná dřina usedět to v té sněmovně. Já myslím, že většina lidí by to zvládla a vzlájí za 300 tisíc měsíčně, že by si to mohla třeba snížit tak na půlku, 150 tisíc, s tím se pořád dá nějak vyžít. Myslím si, že ani nemusíte v hypermarketech vymetat slevy. A že vám zbyde i na plnou nádrž ještě. No, ale ona to není jenom Kateřina Smejkalová, politoložka. STEM teď publikoval zajímavý výzkum. Tady vidíte poslední čísla STEMu. Přes dvě třetiny Čechů se bojí oslabení sociálních jistot kvůli uprchlíkům. A to je velmi důležitý údaj, který by měla číst celá vláda a pořád se opakovat, protože v tom, v tom průzkumu se konstatuje, že takzvaná heroická fáze toho té pomoci Ukrajině, kdy i, i chudnoucí Češi e, dali Ukrajincům rekordní finanční částky, aby, aby jim pomohli, tak, takže se ta heroická fáze přesouvá do socioekonomického problému vážného pro většinu Čechů a že Češi, jak víte, tak se, tak se po nějakých od roku 2013, čili téměř 9 letech, znovu bojí o svoji budoucnost. Velmi vážně vychází z toho průzkumu. A on je to mimochodem průzkum, který potvrzuje nedávný průzkum Galupova, Galupova úřadu, který byl celoevropský, a z kterého vyšlo, že Češi se nadprůměrně bojí dopadů ukrajinské války, ale hlavně těch socioekonomických dopadů, přijímání uprchlíků, a s tím souvisejícího tlaku na samozřejmě nějaké nižší platy. Víte, že už se některý podnikatelé snaží Ukrajince zneužít a zaměstnat je za velmi nízké, za velmi nízké mzdy, což samozřejmě může stlačovat platy i pro případné Čechy, kteří by, kteří by tam pracovali nebo pracují a tak dále. Čili začíná to být skutečně socioekonomický problém vážný. A já tady mám ještě sociologa Daniela Prokopa, který tady konstatuje, domácnosti z uprchlíky se vyčerpávají, v červenci může přijít problém. On, já bych to nebral na lehkou váhu, Daniel Prokop je zkušený sociolog, já ho rád čtu. A on mimochodem vládě vyčítá, že by, si měla, že by rychle měla přestat skončit s tím šířením toho strachu, kdy pořád lidem říká, bude hůř, nepomůžeme vám plošně, inflace bude ještě vyšší. A já si myslím, že si vláda zahrává s tím, co udělala nebo způsobila ta poslední vláda nebo předposlední vláda ODS a TOP 09 v těch letech 20 až 13, kdy na celé Česko hodila tu, tu deku deprese spotřebitelské, těmi škrty plošnými pomohla, pomohla, způsobit vlastně zbytečnou a rekordně dlouhou recesi a že by si vláda měla při těch výjezdních zasedáních, dneska si vyjeli na Štěří, na zámek, aby tam dali hlavy dohromady, tak myslím, že by měli si přečíst nejen Daniela Prokopa, říci pro boha nestrašme lidi ještě víc, než je straší ty události, které konzumují z médií. A dejme jim trochu naději, ať, ať sami prostě nezadusíme svoji vlastní ekonomiku. Tak. Tolik k prvnímu tématu. Už tady vidím první pozdravy vlastavé členství fanoušek 2 zdravím vás a stejně tak Dara 4 i vám pěkný večer a Jiří Traušer fanoušek 2XL i vás samozřejmě zdravím Luděk rozehnal, věrný divák zdravím vás do znojma a děkuju vám za skvělý gastrotyp a akci od vinařství Pialek a Jäger já tam musím vyjet, vyčistit si hlavu, vypadá to super. A to dávám i jako tip všem divákům, vyjďte si na Jižní Moravu, do Znojma, protože vynaství PR a Jager je, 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 super a můžete si tam užít krásný, nejen víkend. Ale moc děkuji za komentáře na ga Gazetisto, uh, jsou skvělé a všemi doporučuji. Děkuji vám. MPA na výletě je hydné. Možná pětikoalice inspiruje píseň Všichni jsou už v Mexiku jen spletli směr. Ano, co k tomu dodat, máte pravdu a já vás, já vás tady dneska zdravím. Znovu vím že, vím, že jste tady každou středu. Oligarcha, bez toho už to nejde, tak zdravím i oligarchu. Když už nepíšete pro Info.cz, neměl byste zájem psát pro Forum24. Výborný a vyvážený počtěň, počteníčko. Já vám, eh, jasně, já k tomu musím jenom říct, co je pro mě velká ironie. Víte, v Forum 24 bylo, byl vtip špatný Pavla Šafra, když to tam plácal prostě s Johankou Hovorkovou a, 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 dalšíma zoufalcema. Pak tam, pak tam našel svoji spásu i můj bývalý kolega z Reflexu, Jiřík, zdoležal. To jsem i pochopil, jemu se poslední dobou moc nedařilo, vyhodili ho z reflexu a on se tak plácal, tak euh, dobře, každý musíme z něčeho žít. Sociální systém Česka není úplně, není úplně štědrý a na, na velkolepý život, ale fakt jsem nemohl věřit tomu, když tam přešla část redakce Reflexu, úplně ta nejtradičnější, ta, ta, která byla původní z těch 90. let a mý kolegové, které dobře znám a kterých si určitě vážím, jsou to zkušení a talentovaní autoři a oni nakonec přejdou v podstatě do, já nechci říkat dezinfo, ale prostě do tohohle projektu, který je prostě, je, je to PR platforma pěti koalice, není to nic jiného, tak to mě docela, to mě docela zaskočilo, ale já myslím, že na Fóru 24 já úplně, že tam zatím místo nemám, ale když tak napíšu, Napíšu nějakou noční sms Pavlu Šafrovi a zeptám se ho, jestli třeba by tam něco nenašel. Pro začátek něco menšího. Že by třeba Johana Hovorková mohla pomoct při psení dohlídnout, abych to psal správně. A zdravím i Jana Krůtu a děkuji za podporu. Budete mít něco na rádiu Xaver, potřebuju se na něco těšit. Prozrajte, rád podpořím. Já myslím, že, že, že budu, že jsme se s Xaverem domluvili. Budu, měl bych tady mít takový interaktivní pořád. Vlastně vy jste se ptali i na ty kontexty Petra Holce, který tady avizujeme, anoncujeme už nějakou dobu. A když se zjistilo vlastně, že, že bude rádio Xaver, tak řekli, proč vlastně to neudělat interaktivně na, na rádiu Xaver. Takže já ruf, já věřím, že jo, moc se na to taky těším. Jsem moc rád, že rádio Xaver vznikne i díky vaší ohromné a velkorysé podpoře, za to vám samozřejmě musíme děkovat. Takže já myslím, že vám můžu slíbit, že, že jo, že budu na rádiu Xaver a potěšit vás, i sebe a, a další diváky. Rád podpořím, moc si toho vážíme že, že Rádio Xavera, a ne Rádio Xaver, ale celový XTV, e, takhle podporujete. Václav Seidl, i vás zdravím a díky za, za, štědrou podporu a příspěvek. Já si myslím, že vy jedete na Topitor a na Foie gras a Červený Bordo, vás typuju. Ale buďte zrástou Pekarovou, je to přesný, je to holka zlaté pražské mládeže, která netuší, jak vznikají hodnoty. Popím flamám, belví stopitoru. Dnes znovu zvolili docenta Ševčíka děkanem Vysoké školy ekonomické. Pokud ještě vyhraje Le pen, bude vše v pořádku. Víteš, <laughs> Mroslav Ševčík, to je vlastně, vidíte, jak se to furt opakuje. Já vůbec tady nechci dělat nějaké jeho svatoře... svatořečení. Já ho zas až tolik neznám, jenom vím že za jeho působení na VŠE ta, ta Národohospodářská fakulta patří prostě je naše nejlepší. On je určitě, řekl bych, ostrý člověk, který se z ničím moc nemaže, má politicky nekorektní názory možná, nerad si nechává diktovat, co má, co má říkat. To se mi líbí. Ale všimněte si, jak před tou volbou okamžitě prostě vládě zpřízněná média okamžitě vytáhnou nějakou jeho citaci v podstatě, já bych řekl, běžnou věc, kterou možná řeknete v televizní diskuzi, jako že, že dobře, Putina versus Koudelka a tak dál. A teď vlastně z něj udělají ruskýho švába a chtějí mu chtějí vlastně způsobit to, nebo docílit toho, že ho nezvolí jekanem. A platí to i na Marine Le Penovou ve Francii. Všimněte si, že mezi ve finále prezidentské volby, čili mezi prvním a druhým kolem, kdy ona postoupila zase do finále po druhé posobě proti Emmanuelu Macronovi, tak podobná partička obskurní jakýchsi investigativců, myslím podobná, podobná té partě novinářky Holcové, mé jmenovkyně, která hodila do loňských sněmovních voleb českých ty, ten granát z Pandora Papers a Babišem, tak teď prostě řekli, že Marín Lepenová spronevěřila nějaké peníze Olafu, což jsou peníze Evropské unie. A je to jak přeskopírák. A vzpomeňte si, co Holcová řekla, když když eh, přišla s Babišem a Pandora Papers a nákupem těch jeho nemovitostí eh, ve Francii, že budou následovat další jména dalších politiků a, a státních úředníků českých. Je to přes půl roku nenásledovalo jediný jméno. Samozřejmě to byl záměr, bylo to připravený, načasovaný a to samé se teď děje ve Francii a ten, ten, rukopis je úplně stejný. Tak jenom tolik. Jsem rád, že, že červený Bordeaux. Dneska tady máte šanci dostat nebo vyhrát druhou lahev. A jestli vyhraje Marine Le Pen, bude vše v pořádku. Jestli je vaše favoritka, tak uh, volby jsou druhý kolej, tuším teď o víkendu, tak sám jsem, sám jsem zydavý, uh, jak to dopadne. Ale zdravím vás a ještě jednou díky za podporu a stejně tak zdravím a díky Viktoru Vlčkovi. Dobrý večer a díky za komenty. Tak jsem se dozvěděl, že Němci otevřeli pobočku Continentalu v Rusku. Mám dojem, že po skončení války si Německo najde dost zástupných důvodů, proč obchody s Ruskem rozjet. My budeme tankovat pravdu a lásku. S tím kontinentálem, já jsem dneska četl ve Financial Times výčet západních firem těch, těch, velkých, jako je KFC, Continental, Renault, další, které tam pořád vlastně platí nějakých, tuším, až čtvrt milionů lidí nechtějí to tam úplně zabalit samozřejmě, je to pro ně tradiční trh a já se moc zvědavý, prostě, jak dlouho to udrží a jak se k tomuhle západ postaví, až ta válka skončí, protože každá válka jednou skončí. A ano, Continental, a my budeme tankovat pravdu a lásku. Já tady Víte, já tady pravdu a lásku můžu natankovat do svojí T72. Já myslím, že na, na, pravdu a lásku pojede dobře. Barunka G, fanou, faninka 2XL, zdravím i vás. Jen bych se chtěla přidat a moc poděkovat za skvělé komentáře na Gazetisto, co se týká vla. Moc, moc, krát vám děkuju, že, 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 mě podporujete a sledujete a čtete na Gazetistu. Co se týká vlády, věřím, že jim to voliči v září spočítají. Síte komunální a senátní volby? Ano, já jsem, já, jsem na to, já jsem na to zvědavý, protože to je za nějakého půl roku. Volby jsou koncem října a to se, myslím, naplno už projeví, ty socioekonomické problémy a, a chudoba fialova, kterou kterou, před kterou už tady varují a na kterou upozorňují sociologové, politologové a tak dál, kteří ovšem nejsou úplně zpříznění s vládou a, a nejsou taky, nepatří do té party e, provládní, kterou zvou pořád do české televize a, a, vlastně slyšíte pořád ty samé komenty každý den znovu a znovu. Tam už je vlastně těžko říct, co je takové jako sněhová koule, že to, oni se nabalují na sebe, vykrádají myšlenkově jeden druhýho a Rozhodně nic jiného se tam nedozvíte. A zdravím i Jiřín Kulé. Bez, bez vás to ve středu nejde samozřejmě. Nevíte, jak to dopadne? Zna, zda u nás budou mít vojáci USA základny? Jak to vnímáte? Já myslím, tak víte, ministrně obrany Černochová, jí se podařil skutečný zásah, když řekla, že tady si přeje tu americkou základnu a američani, a nejvíc tím zaskočila američany, protože oni tady žádnou základnu neplánují. Takže já si myslím, že tady, že tady americká základna hned tak nebude. On to nakonec brzdil a mírnil premiér Petr Fiala. Říkal, nic, nic takového se teď nedomlouvá. Bůh ví, jestli někdy v budoucnu, ale Američani teď a vůbec NATO samozřejmě chystá základny v těch, v těch hraničních zemích, které, které, sousedí, které sousedí s Ruskem, případně Ukrajinou, ale, ale ne v Česku. Takže Jana Černochová, já tomu říkám skutečný granát, to se jí povedlo. Nepamatuju si, že by, že by nějaký minister obrany vlastně tak jako mimoděk do médií vypustil, že tady bude americká základna permanentní a ani američani o tom nevěděli. Takže myslím si, že tady nebude. A co si o tom myslím? Víte, ta americká základna by nic neřešila, naší bezpečnost by nijak nezvýšila. To by bylo stejně pár vojáků, kteří mimochodem, víte, američani se chovají úplně stejně jako každá velmoc, čili. Když dojde na lámání chleba, tak se chovají cynicky a sobecky. A i kdyby tady bylo pár vojáků, a oni cítili, že je tady může stihnout nějaký průšvih a nechtějí si tady, tady prolévat krev, tak, tak se klidně stáhnou okamžitě jako z Afghánistánu, kde všem západním spojencům předvedli, jak, jak nakonec se staví k nějaké kolektivní akci. Nikoho tom neinformovali jenom francouzi, kteří patří mezi no, tradičně mají nejlepší výzvědné služby. Tak, tak, to věděli dřív a stáhli se sami dřív, ale vzpomeňte si, jak byli všichni zaskočení, včetně nás, když najednou Joe Biden řekl tak a v Afganistánu končíme a, a, prcháme a, a vy si to tady zaříte, jak chcete. A to jenom říkám, aby bylo jasno, já jsem zastáncem našeho členství na to určitě, ale skutečně nepamatuju si, že by nějaký politik vysoký spackal tak závažnou věc a citlivou pro Česko, které má s pobytem permanentním cizích vojsk na svém území takovou neblahou zkušenost historickou jako my, že by to tak spackal. Petr Bacho, i vás zdravím. A díky ve školách jsou už instrukce pro učitele, jak jednostranně vysvětlovat dětem válku na Ukrajině. Dočkáme se europioníru a svazáků, jak tomu bývalo dřív. Ukrajinská pravda a láska zvítězí nad kým. Víte já jsem zachytil samozřejmě ten případ na té základní škole a docela mě, já k němu nemám extra blížší informace, ale zarazilo mě, že si děti natáčejí na mobil učitele nebo učitelky, a pak jsem čet vyjádření té učitelky vlastně, jak to, jak to myslela a všechno jde strašně zneužít, natočíte někoho na minutu a půl, úplně to vytrhnete z kontextu a z toho člověka vlastně mu zničíte profesní život, ona dostala pokud vím hned výpověď. Já extra to nechci, jak by řekl Míla nechci se do toho zabrušovat víc, protože o tom skutečně víc nevím, ale je to věc, která, která mě straší, když se vzpomenu, jak to ve škole chodí. Frajer Luk, i vás zdravím. Servus z Rakouska. Zdravím vás do Rakouska. Sakra, zase si, zase si budeme někdy muset s manželkou vět do Vachau. Do údolí Dunaje na nejlepší bílý vína, je to tam, je to tam krásný a už se mi trošku e, stýská. A Ondřej Portužák, zdravím vás a díky za velkorysou podporu, tak vy jedete na Topitor na Burgunský bílý a Červený Bordo, Foagra a Terinu a další věci. Eh, opět dotaz mimo obligátnost. Sledování cyklotur, už víme. Jak jste se však dostal k takové znalosti vín? Máte i nějaký somerský kurz, či nebo uh, něco obdobného? Jste aspoň tak trochu uh, uh, já velký pivář díky. Začnu od konce. Pivo, pivo mám hrozně rád, samozřejmě pivo je nejlepší nápoj na žízeň, nic se mu nevyrovná, uh, takže pivo doma pijem. Kupujeme piva od různých minipivovarů, protože si myslím, že dělají v současnosti nejlepší nešizená piva, poctivá, jsou dražší, ale pořád ještě to stojí za to si připlatit, takže pivo mám samozřejmě rád. Cyklotur, teď jsem si pustil ze, z archivu Amstel Tour a tuším, že okolo Flander a hrozně mě to bavilo. Jsem zhradý, jestli někde seženu ještě poslední paris to je prostě závod závodů. Ale jak, se, jak jsem se dostal k vínům, před nějakými, já nevím, 15 lety jsme, my už jsme pili s manželkou víno doma. Já to řeknu takhle, moje manželka, když si dělala v Bruselu pro Evropský parlament, ona vlastně dělala v administrativě Evroparlamentu a patřila do první vlny lidí, které do Bruselu nabírali před naším vstupem do Evropské unie, aby tam byli to tlumočníci a prostě další lidé e, za, za Česko, kteří tam připravovali vlastně náš vstup, e, aby potom Česko mělo ten veškerý servis, e, které mají ostatní členské země. A já jsem tam za ní jezdil a samozřejmě v Belgie se e, hodně. Belgie je mimochodem samozřejmě velmi moc skvělých piv, ale má současně blízko, velmi blízko i gastronomicky k Francii, takže. Tam koupíte i skvělé víno. A když jsem tam k ní jezdil, tak jsme začali pít víno. Pak jsme, pak jsme vyrazili na svatební cestu do Itálie a Francie a pili jsme víno Furt a vlastně už jsme ho pít nepřestali. Já jsem začal číst o tom v novinách, Financial Times a, a dalších vlastně dekantrů a, a předních světových v publikacích. Začali jsme víno kupovat a poznávat, jezdit za ním a prostě už. A, už je to permanentní jako, láska, takže a, a, žádný kurzy nedělám, ale pijeme víno furt a, a hrozně mě to baví, mám ho rád. Takže takhle jsem se k tomu dostal a už z toho nejde e, vyskočit. Ale chápu, že jste velký pivař, protože, jak jsem řekl, nažízeň a vzlášť potom, tom, co si člověk na hodinku, na hodinku a půl vyjede na kolo a vrátí se domů, tak dát si prostě pivo je super. Zdravím Zdeňka Chroboka, fanouška XL. Vláda je super v podřezávání vlastní větve. Ano, to, to jí zatím jde. Frajer Luke, znovu jste tady. Média a neziskovky ovlivňují uh, volby. Uh, brzy mě dnes... No, Záměr dnes čím hůř, tím lépe. Lidé se musí probudit, škoda, uh, že býdou já doufám, že se lidi probudí, ano, že si uvědomují vlastně, jak, jak, neziskovky to dělají a jak vstupují do politického života, přestože jim to nikdo je nevolil, ale, ale samozřejmě volby se snaží ovlivňovat tak, aby, aby vyhráli kandidáti, kteří jsou jim nejvíc naklonění a kteří prostě podporují neziskovky. To je, to je evidentní. Tam není o čem pochybovat. a, a já principu nemám nic proti neziskovkám, které pomáhají lidem, jako teď například na Ukrajině, ale neziskovky, které jsou vlastně primárně politické a maskují se nějakou dobročinností, vstupují do politické soutěže, tak já doufám, že jejich éra co nejdřív skončí, protože je to jednoznačně zlo. Ve volbách si to mají rozdat politici a neziskovky do toho nemají co vstupovat. Petr Bacho, zdravím vás. Příspěvek na kouřové signály srozumitelnější než od fialového pána. Ano, fialový pán je plný signálů, čím dál tím prázdnějších a, a ty jeho signály už nejde ani moc uh, rozpoznat. Don Carlos, fanoušek XL, kolik lidí z parlamentu máte za moudré? To neumím takhle kvantifikovat úplně, ale já samozřejmě si protože mám rád ironii, sarkazmus, takže si tady utahuju z politiků. Samozřejmě jsou tam inteligentní a chytří lidé, kteří určitě dělají i dobrou práci, jednoznačně. Já, já nevím, kolik jich je, jenom takhle, jejich menšina. Jejich určitě menšina, ale nějací tam jsou. A zdravím Petra Komínka. Tak, a sliboval jsem vám velký téma, opravdu důležitý, strašidelný. Říkal jsem, že Téměř 33 let po pádu komunismu a totality se nám sem znovu vrací totalita a jak už to bývá příznačně, tak samozřejmě s vládou demobloků a jak jinak, já jsem to v nich, já jsem to z nich cítil už před volbami, zvlášť z některých typů jako paní MPA, ale nejen ona, Vít Rakušan, taky hodně, hodně zapálený a odhodlaný, Piráti, ale... Vláda se teď snaží bojovat s dezinformacemi a na svém webu publikovala nebo zveřejnila neuvěřitelnou věc, kterou, která se nemá obdobě. Já nechci věřit, že to demokratická vláda myslí vážně. Ona tam říká, že chce bojovat s dezinformacemi a mimo jiné i, že by lidé, veřejnost, měli primárně věřit vládě. Poslou, poslou, slyšíte správně, vládě. To je, to je putinovský Rusko nebo totalitní Československo, kdy vláda má monopol na informace a takhle jako servíruje a, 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 jak říkáme dneska, streamuje lidem a lidi prostě mají věřit vládním informacím. Ježíš Maria, v demokracii většina z nás vládu. A priori podezřívá, protože samozřejmě, jak, se, jak víme, moc korumpuje. A absolutní moc korumpuje absolutně a vláda má absolutní moc. Takže říká v demokracii důvěřujte vládě a, a konzumujte vládní informace nebo vládou doporučené informace. To mě fakt vrátilo do listopad 89. A ona to samozřejmě hodně dílo i Michala Klímy, vrchního cenzora a já teď si tady počkám na to úplně nejstrašidelnější z tohohle pásu, co tam jede, kdy tam vláda píše, že ohlašování nebo nahlašování lidí, které, které snad jako říkají nebo, nebo pouštějí do, do, mezi lidí, mezi veřejnost, nějaké dezinformace nebo špatné informace nebo závadné informace, Nahlásit dezinformace není práskačství. A podívejte se ještě ten familiární tón a ta se toho celého. Možná ti není příjemné někoho nahlašovat, jak nám vláda tyká, jako jsme všichni kámoši, samozřejmě jsme na jedné lodi. Uvědom si ale, že lži ve veřejném prostoru jsou nebezpečné. Ano, to jistě jsou. Na dezinformace upozorní standardním způsobem na dané sociální síti trestné činy neváhy nahlásit policii České republiky. Nahlásit dezinformace není, tady vidíte Michala Klímu, ano, nejvyššího cenzora, mediální operace premiéra Fialy. Nahlásit policii České republiky, když třeba e, máte s někým hovor někde u piva a najednou si řeknete sakra, tohle to jsou nějaké dezinformace, co mi to tady říká, ten je nebezpečný, tak okamžitě potom výjdete ven zospody, vezmete mobil a hned volat policii. Já si říkám, že, to, že se to nestalo, že tohleto vláda nemůže myslet vážně. Dezinformace jsou samozřejmě problém, ale tohle, co tady publikovala vláda, to je skutečně to je premiéra pod víc než 30 letech od pádu totality. A ještě tady máme jednu, jednu věc, která, která s tím souvisí a která to dokumentuje tu činnost Michla Klímy, který mimochodem Michal Klíma seděl ve vedení e, fondu pro nezávislou žurnalistiku, nebo e, fondu pro nezávislou žurnalistiku, zhruba tak se to jmenuje. A to je fond, který, který e, rozděluje finanční granty vybraný médiím. Mimochodem, samozřejmě nějaké 2,5 milionu, tuším naposled, Foru 24, což by se s, troškou, s troškou, s přimouřením jednoho oka, to Dezinfo nebo prostě minimálně to není žádný seriózní médium, je to, je to prostě PR vlády, je to, je to vládní server, nic jiného. A ten dostal grant od fondu, kde e, v jeho vedení seděl Michal Klíma. On, on, tam teď už nesedí, když, když přešel na, začal pracovat pro premiéra Fialu a stal se cenzorem vrchním. A v tom, v tom textu, který zveřejnila vláda, tak i on vlastně říká lidem, že i tento fond bude vybírat média důvěryhodná, který máte důvěřovat, nebo máme důvěřovat a věřit. Tak to už je skutečně, jako kdyby Franz Kafka, tak napíše, tak napíše pět knížek během měsíce, jenom díky tomuhle pánovi, to je skutečně kafkárna. On bude nám vybírat informace a média, která máme konzumovat a který máme důvěřovat. Ale je tady ještě zajímavý článek z i rozhlasu, CZ, čili z Českého rozhlasu, veřejnoprávní médium. A ten se týká té legislativy údajné, kterou má připravovat právě zmíněný Michal Klíma a která se týká, jak se říká, dezinfa. A redaktoři Českého rozhlasu se dotazovali vlastně teda, jak to s tou legislativou je, v jaké je fázi. A on, on, jim tam říká, že, tam, že s tomu mají spoustu analýz a, a Signálů, jak by řekl premiér Fiala. A oni teda, oni chtěli, požádali, aby jim vláda ty analýzy poslala, aby viděli, prostě, co vláda připravuje, jakou legislativu, jak bude vypadat. A najednou vít Rakušan, podívejte se, se distancuje radši, i, i on se lekl Michala Klímy, což vám řekne tak vše, co jste asi nechtěli vědět ani. Re, zákon nevzniká, analýzy nejsou Legislativa proti dezinfu bude mít minimální dopad. Represivní kroky v podobě přípravy nové legislativy jsou až nejkrajnějším řešením, o kterém v tuto chvíli vedeme pouze teoretickou diskuzi. Teoretickou diskuzi. Tady Vítek. No ale on se od toho distancoval radši i šéf Pirátu Ivan Bartoš, protože i oni cítí, jaký je to průser, co, co ten člověk vlastně chystá a jak on vlastně si představuje v demokracii roli médií a roli vlády směrem k médií, tak k médiím. Já, já doufám, že, že nebude jeho, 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 trvání moc dlouhý, protože je to skutečně ještě, ještě jeden takovýhle, hezká, hezká, hezký textík na webu vlády a já myslím, že to tady můžeme zabalit. Tak, zpátky mezi vás. Zdravím Michalu Žárskou, fanoušek XL, 16 měsíců, ale současně Petr Komínek. I vás zdravím a díky za podporu a Luk ještě jednou. Ano, dnes obviděn Fico za dost nesmyslný důvod, za mne je jen otázkou času, kdy to žabák rozjede na okyho. Je fascinující, jak moc neschopné e, máme vlády. Já jsem samozřejmě to obvinění Roberta Fica zachytil dneska. Já do toho tolik nevidím. Já k tomu řeknu jenom jediný. Mě vlastně, kdybych byl Miroslava Němcová, tak řeknu, jsem zděšen tím, co se děje na Slovensku 30 let po pádu totality. Oni si zažili samozřejmě velmi divoké 90. s Vladimírem Mečarem, kdy tam synár prezidenta vozili v Kufu auta, já nevím jestli dva dny nebo kolik a skutečně tam rostlo, rostlo mafiánství výrazně víc než u nás, my jsme to zvládli i přes ano, orlické vraždy a tak dál myslím relativně dobře na to, že ten přechod mezi totalitou, komunismem a, a demokrací a svobodou a tržní ekonomikou byl, byl bezprecedentní, nevyzkoušený, ale Ono to pak vlastně na Slovensku, když skončila ta éra mečara divoká, tak se zdálo, že Slovensko se zařadí mezi, mezi normální ty postkomunistické země. Bylo přijato stejně jako my do Evropské unie i do NATO, kde to měli zdržený tehdy právě kvůli tomu, co se tam dělo. A najednou prostě zavraždí jednoho novináře a jeho tuším, snoubenku a vidíte, co se tam rozplétá prostě ohledně vrcholných politiků, vrcholných policistů, státních zástupců, soudců, co se najednou vlastně jako takhle otevřela, tady takhle jako kdyby tam otevřeli tu krabici topitoru nebo bedínku a prostě z toho, z toho, najednou vylítli, vylítli to, že je to takhle skorumpovaný a do jisté míry mafiánský stát i téměř 30 let po, po pádu totality. Tak to, to, skutečně jsem, jsem, netušil a to, co se tam odvíjí, tak já se zdravím, jak to celý skončí, protože víte, že Robert Fico tam dlouho vládl docela pevnou rukou, vyhrával volby, pak se proti němu spojila, spojila něco jako u nás, pětí koalice, ale ty se záhy vlastně začaly pohřbívat sami. Dneska Robert Fico znovu, znovu roste jeho popularita a vlastně i, i jeho, jeho bývalé pravé ruky, pelegrinyho, Takže to střízlivění tam z té, z té alternativy k Ficovi je velmi rychlé. A já jsem zvědavý vlastně, jestli, jestli se něco podobného ukáže i u nás, protože, jak by řekl premiér Fiala, signály už poslední dobou, vidíme vidíme jich víc než dost, jak, jak ta pětikoalice funguje nebo spíš nefunguje eh, ohledně řešení eh, domácích problémů. Uh, ano, přijímání ukrajinských úprchlíků uh, relativně funguje, to se zostila jako se ctí, ale že by, že by řešila problémy tady Čechů, tak uh, tomu se zatím vláda extra nemá a jak jste viděli, tak už, už si to všimli sociologové, politologové i, i, někteří ekonomové a tak dál. Tak se zdraví, jestli, jestli se vláda nějak schopí a uh, řekne si, že to tady skutečně začíná smrdět průšvihem. Petr Gross, zdravím vás do Dánska a děkuji za podporu, doufám, že se máte dobře. Nahrávku učitelky jsem slyšel, blábolí chvíle, a fakt nesmysl, snažím se neslyšet jen jedinou pravdu, ale tohle bylo moc, ale bonzování a vyhazov. Já, ano, ale to je, to je vlastně záznam který prostě někdo nahrál, časově omezený. Já nevím, vůbec neznám historii té učitelky, nevím, nevím, co říká a učí děti jinak. To by člověk musel znát, jak se říká, kontext je všechno a, a tady já ho, já ho prostě nemám, mě chybí. Ta, ta učitelka při všůstě k ní není úplně nejmladší, že by, že by do školy nastoupila před rokem, takže má delší historii a a najednou tohle. Takže máte pravdu, že ten sestřih toho, co jsme, co bylo zveřejněno v médiích, co nahráli ty děti, tak blábolí nesmysly, ale co možná předcházelo tomu nebo následovalo a co je učí jinak a co jim říká, já to nevím, proto to nechci extra hodnotit, je to, je to, je, je to zrádná věc. Ale ten okamžitý bonzování a okamžitý vyhazov, já vím, že ona se teď ohradila a začala to se snažit dávat do, do souvislostí. Jsem zraví, jak, jak, to celý dopadne, protože vzpomeňte si prostě na tu, ku příkladu, sestru od někad, ze, Šluknovského výběžku. Začalo to podobně prostě, jako co tam páchá, tak nemocnici. A nakonec se to celé obrátilo a není to jediný případ. Čili já jsem vzhledem k nějaké už své zkušenosti v těchto věcech opatrný, abych okamžitě udělal tady vynesnadní soud bez znalosti blížší, tak to, to nechci. Georgis Fasulis, už jsem si říkal, kde jste. Zdravím vás. Chystal jsem dotaz na tu udavačskou výzvu vlády, ale byl jste rychlejší. Myslím, že takové to bylo snad jen za protektorátu. Kdo bude rozhodovat, co je dezinformace? Milionáři to podpořili. Já já nevím, kdo bude rozhodovat o tom, co je dezinformace a podle jakých kritérií a, a jestli, se, jestli, tady policie bude trestně stíhat lidi, za, kteří si myslí, že je prostě vtipný udělat na chlebíčkách zetko. To jsou všechno věci, které zatím vůbec nevíme. Vláda tady nechala vypnout nějaká, nějaké weby, vyzývá k práskačství a tak dále, ale zatím nemáme a současně nám říká, Nechystáme vlastně žádnou legislativu, podle které se to bude stíhat. Tak já nevím, možná to bude rozhodovat výtrakušan ministr vnitra. Prostě přečte si, co jste někde řekla, a tak jako dá, dá signál svému novému policejnímu šéfovi a v šest ráno u vás zazvoní policie. Já nevím. Jsem na to zvědavý, jak to dopadne, ale už tady vidíte, že. I, i, I vicepremiéři se prostě distancují od činnosti člověka, nebo pověřence vlády, který, nad tím má, který na to má dohlížet, na ty dezinformace. Dominik Formánek, i vás zdravím! A Ondřej Portužák, znovu jste tady, díky! Nedělám si iluze o všech vládách, co tu byly, ale teď mi to přijde opravdu nejarogantnější styl. Děláme to, co všichni, ale my jsme na té správné straně. A kdo není s námi, je proti nám, vaši lepší lidi. Máte pravdu, že to takhle působí a že, že, se vláda takhle chová a vlastně jakoukoliv kritiku odmítá s tím, že buď jste populista, extrémista, rozeštváváte společnost a podobně. V tom máte pravdu, takhle se chovali komunisti, jako kdo, jak se říká, nečůrá s námi, čůrá proti nám. A každý, kdo by nás chtěl kritizovat, tak je třídní nepřítel a rozeštvává společnost a e, zatočíme s ním. A zdravíme Petra Komínka a díky za podporu. Sliboval jsem vám Lenochoda. Tak Lenochod je tady. Já už se, mně už to přijde jako, že mě někdo, že mě někdo nahlásí ze zaujatosti proti šéfce TOP 09 a sněmovny, tady paní MPA. <laughs> Ona jí se skutečně rétoricky poslední dobou daří. Já jsem četl její rozhovor, tuším, pro nějaký server nebo noviny, teď e, úplně nedávný. A ona tam celá vážně říká, například, e, ptají se jí, kde teda vláda bude, bude šetřit, když tak slibovala. A ona vážně řekla, že třeba ušetří různými agendami, kam patří i zrušení EET. Tak jako EET přinášelo do státní kasy nějaké peníze. Jestli to bylo tolik, kolik si o toho ta vláda Andreje Babiše, která to zavedla, slibovala, asi ne tolik, ale přinášela samozřejmě prostě do kasy peníze. Takže podle, podle Markety Pekarové a Adamové ušetří vláda tím, že se připraví o příjem zdaní. To je, si říkáte, Maria. Ale Tady máme video o drahých palivech, si můžeme pustit z debaty CNN Prima News. Tak je to i otázka toho, že ne každý třeba z hlediska pohonných mod, ne každý má auto, jezdí MHD a podobně, takže my vlastně tou plošností akorát vlastně přesouváme ten transfer od třeba seniorů, kteří jezdí MHD a nemají auto, nejezdí vůbec na pohonné hmoty, nepoužívají, tak, tak je přesuneme k těm, kteří ve skutečnosti ta auta mají a to je většinou třeba ta část společnosti, která je o něco bohatší. Uh, ano, každý nemá auto. Já třeba jezdím T72 a dělá mi to velkou radost. Jak víte, T72 moc nežere, takže je to docela ekologický uh, provoz a šetřím. Ale to ještě není úplně ten lenochod. Markéta pekarová je hodně, hodně aktivní na Twitteru, tak se tady podívejme na její tweet. Jeden z milionů. Blízko našich hranic se ukrajinský národ pardon, hrdně brání a v naší zemi jsou uprchlíci, kteří ztratili domovy. A Andrej Babiš populisticky kváká a rozeštvává společnost. To jsem mluvil o tom, jak, jak tahle vláda reaguje na jakoukoliv kritiku, opozice, ale kváká. Šéf nejsilnější opoziční strany kváká. Já jsem myslel, že pěti koalice říkala, že jako, jak vylepší ten politický styl, slušnost a lidskost. Profesora Fialy, sakra, kde je ta člověčina a, a, slušnost? Šéf strany opoziční kváká, mimochodem říkám nejsilnější parlamentní strany, Ať klidně Andrej Babiše kritizuje nonstop, ale já myslím, že by o sobě politici neměli psát, že kvákají. A mimochodem nezachytil jsem, že by třeba Andrej Babiš psal o, o Petru Fialovi nebo Markétě Pekarové Adamové, že kváká. Tak e Tolik za tu člověčinu, paní MPA. Tady podepíšu nejhloupější lonechoda. Mimochodem, já už nevím, kolik jich tady má. Jednoznačně bych řekl, že, že, asi bude diktovat, ale nedá se nic dělat. Prostě ona je, ona je fakt nejlepší. To šampionka. Tady to je. A zdravím Jana Krutu a díky za vaši velkorysou podporu. A vy jedete? Sorry, ale beru topíka. Moje paní má příští týden narozeniny. Jak říkáte, jak píšete, topík je tady. Bordo, červený, bílý aligote. Máte to ke všemu, co, co, tam je. Je tam čatny, kromě, kromě foagra a teriny. Je tam aiolit, vlastně taková česneková jemňonka, majonéza. A další věci, takže ano, Jestli má vaše paní příští týden narozeniny, tak jeďte na Topíka. Je tady pořád připravený pro dnešního vítěze. Jiřinka Kalé, znovu vás zdravím. Všimli jste si, že někteří spolupčané nevidí skutečnost a vše jim vyhovuje, protože hlavně, že tam není babiš a nevadí, že nebude plyn, nevadí, že je drahý benzín, nevadí cenzura, nic nevadí. Já s tím plynem to je, je to fascinuje, jak lidi jako Petr Honzejk, kteří tomu vůbec nerozumí, tak píš, píší, ať se okamžitě odstřihneme od plynu a, a, tak dál. Teď byla skvělá analýza Financial Times toho, vlastně, jak si Evropa může nebo nemůže dovolit odstřihnout se okamžitě od ruských energií, ropy a plynu a samozřejmě, že, že nemůže, pokud se nechce ekonomicky zničit Tady nejde o pohodlí, tady jde skutečně o, o přechod na válečnou ekonomiku. potom. A mimochodem, v tom, v tom průzkumu z TEMu, který jsem vám tady z jsem citoval na začátku, tak tam oni změřili mezi lidmi i to, kolik lidí je proti, proti ruské sankce, různé jejich formy, a vyšlo z toho, že tuším 60 Čechů si myslí, že bychom měli k těm sankcím ke kterým případně patří i vypnutí kohoutu s ropou a s plynem, přistupovat tak, abychom nezničili i sami sebe. A já si myslím, že to je to velmi rozumný názor. Mimochodem praktikují to i Němci a zaplať pámbu, že teď e, Němci nevyznávají prostě, že tam není kancléřem Petr Honzejka nebo někdo podobný z chráněné Karlínské dílny, kde jsou úplně otržení od reality. E, ale a ještě tady tomu, co píšete. Hlavně, že tam není babiš. Ano, prostě babiš a anti-babiš tady nad námi furt vysí, prostě jak zlej džin. A spousta lidí se skutečně spokojí s tím, že ve vládě není babiš. A protože tam není babiš, tak prostě té vládě projde všechno. Pro některé lidi bude tahle vláda lepší. I když udělá nejhorší věci, tak bude lepší, jenom protože tam není babiš. Já si myslím, že už je to choroba. A doufám mimochodem, že nás, že nás brzo přejde a že i tihle lidé procitnou a budou i ke své vládě, kterou volili, to je v pořádku, ale přistupovat kriticky. A, a mimochodem, oni vždycky, když už sami cítí, že vláda něco udělala špatně, tak někde napíšou nebo řeknou, no a kdyby tam byl Babiš, tak to udělá ještě hůř. Tak to je skutečně neprůstřelný argument. Mimochodem, když jsme u vlády, Ona, ona, dneska se teda, minister průmyslu a obchodu se dneska rozhodl, že lidem s chudobou pomůže a začal kontrolovat marže na šunku. Tak si myslím, že velká pomoc je na cestě od, od vlády. Abych ji nekřivdil. Pavla Há, zdravím a díky Zdravím nejlepšího politického komentátora Petra Holce, děkuju, brzděte, ale, ale zdravím i vás a georgis, Georg, pardon, je tu znovu. Rád bych doporučil skvělého Petra Robejška tentokrát na jeho YouTube, jejich Pravda a moc. Smutná, ale skvělá úvaha o stavu společnosti, kdy prázdná slova ovládají svět. Odkaz v komentu, moc díky, takže na Petr Robejšek je velký realista, proto já ho mám i rád. A rozhodně nejde ten mainstream současné vlády a jejich novinářů. Takže ano, díky za, za, za tip a doporučení. Zdravím i Jana Šuberta. Ústava České republiky článek 17. Každý má právo vyjadřovat své názory slovem, svobodně vyhledávat, přijímat a rozšiřovat ideje a informace bez ohledu na hranice státu. Cenzura je nepřípustná. K tomu se nedá nic dodat. A Jiří Bilík, i vás zdravím. Nevíte, kam zmizel minister Sýkela? Už několik týdnů nebyl v médiích a všude za něj chodí minister Kupka. Že by na kajaku s Grétou vozil z USA skapaněný plyn. Vidíte, trefil jste se mi úplně do, do načasování. Minister Sýkela teď chodí mezi regály v hypermarketech a, a kontroluje marže na šunce. Takže já si myslím, že teď, pokud chcete vidět face to face... Tak obějte hypermarkety, Mohl byste někde mít štěstí, že ho potkáte, protože přeci jenom šunky se prodává dost a někde, někde na něj narazíte, jak bude skloněný nad čunkou, s kalkulačkou a bude si to počítat. Je, je, je to, ano, hlavně, hlavně počítat, nebo hlavně, hlavně si říct, že, že celou, tu, celou tu drahotu a chudobu vyřešíme marží na šunce. Oligarcha, jste tu znovu. Zítra na Bilzonovu 10 notísek a tušku sebou a zapsat hned všechno nekalého, co k vede řekne a pak to nezapomeňte nahlásit. Já díky, já si to, já si strčím mobil do, do, do kapsy, Nahraju si to potají a pak to pošlu na vnitro asi nejspíš. Nebo na úřad vlády pošlu to Michalu Klímovi, ať si to poslechne. A já myslím, že už skutečně je toho dost savrem. Takže díky, díky za ty. A jak se říká, práskat, práskačství není žádný udavačství, ani náhodou. Michal Burza, zdravím vás. Rozum, pane Holec, rozumím vám, doufám, že MPA padne na samé dno. Já myslím, že tam už jí nezbývá moc padání, teda mimochodem. A zdraví, Markatona, fanouška 2XL, Němci jsou díky politice, máme Merkel, Vazalové, Ruska. E, máte, máte do jisté míry pravdu samozřejmě s Nord Streamem a tak dále, ale na druhou stranu všechny země, nebo většina zemí, prostě e, směrem k Rusku praktikovala normální. Politickou i ekonomickou spolupráci. Nikdo nemohl tušit, co Putin udělá, že prostě vtrhne vojensky do sousední země a rozpoutá válku. A já, víte, obviňovat teď Expost někoho, jako že za tu válku může tím, že prostě s Ruskem jsme spolupracovali nebo spolupracujeme i my. Naše firmy a podnikatelé působili, no možná ještě působí v Rusku. Tak, tak, prostě to je normální stav a chod věcí. Teď je strašně snadný říct, že jak to zkouší ukrajinský prezident Zelensky, jako pozvat Angelu Merkelovou někam do, do Buči a že může za, za zabíjení lidí. To je přeci nesmysl. Ale ano, Němci jsou specifičtí, ve vztahu k Rusku s tím, Gerhard Schröder, bývalý kancléř, ano, ten se nechal uplatit Putinem a, Gazpromem. Super job, určitě má se velmi dobře, takže a, a, jeho politický lobbying za spolupráci se Západem. Nord Stream 2, to si myslím, to si myslím že bylo od Německa asi nejceničtější a nejsobečtější nebo byla věc, protože prostě s bylým evropským zemím a partnerům v Evropské unii, vztyčila na nás prostředník, na nás prostředník Němci a řekli, my si to prostě zařídíme napřímo s Ruskem, ty energie, aby jsme to měli pojištěný. To máte pravdu, tohle je, je, je dlouhodobý problém, ale za jiné věci, to, že prostě německé firmy podnikají v Rusku a působí stejně jako, jako jiné, tak to jim fakt nechci vyčítat. Protože si nemyslím, že, že, mimochodem, kdyby jsme Rusko úplně izolovali ekonomicky před časem, že by, že by situace byla šťastnější. Moc tomu nevěřím. Petr Pyschnot. zdravím vás, nevíte, co má pan Koler proti Robejškovi, řadí ho mezi pseudovlastence někým placený, ale nevím, kým, nevím. Don Carlos, Zdravím vás znovu, téměř nikdo z pěti koalice neargumentuje věcně. Žádná jasná data, jen obecné fráze. Bez cifer. Asi nemají kalkulačku. To mě štve. A kde je vlasta válek? Já nevím, kde je vlasta válek. Dobrá otázka. Zkusím, zkusím, to zjistit. Ondřej Portužák, znovu děkuju vám za podporu. Vy jedete na topík. Pane Kruto, mám obdobný problém. Omlouvám se. A pane Holče, jaký máte tip na víkend? Na víkend, na víkend, odpočinek má být lepší počasí snad. Těším se, že budeme moct být venku na zahradě a grilovat něco. Možná si vět na kolo, vypít nějaký víno a relax, jak to o víkendu má být. Nikam se tento víkend nechystáme, takže velmi, velmi jednoduchý, velmi jednoduchý tip. Ale zkuste, zkuste ten tip, co jsem vám říkal od od uh, lidí Rozehnala, který, který mi, mi, poslal uh, pozvánku na tu, na tu, akci ve Znojímě, toho vinařství Pialeka Jäger. Oni tam mají skvělé degustace s top gastronomy s jejich víny, která jsou, která jsou výborná. Tak když tak, kdybyste, kdybyste, chtěl někam vyrazit, nevím, odkud jste, třeba to máte do Znojíma blízko, tak se podívejte na to a můžete si zpříjemnit víkend e, tam. E, mám tady, mám tady upoutávku pro vás. Xaver udělal rozhovor s Jiřím Paroubkem, úplně, úplně čerstvý, nový dneska. Podívejte se na to, je to zajímavý rozhovor. Tady, tady, malá, malá ukázka. Budou chodit do školy, pak budou platit jednou daně, tak to je asi, co potřebujeme. Ale strčit ty děti rovnou do školy, aniž by uměli slovo česky, tak to nevím tak jestli je tak úplně chytré, rozumné a jestli to vytvoří ty, ty, ty správné vztahy jednak Ukrajinců k nám a jednak těch našich dětí, třeba k těm ukrajinským. Takže asi to chce některé věci domyslet a, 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 a hlavně zachovat zdravý rozum. Podívejte se na to, to Nový rozhovor, jak jsem řekl, zítra už jsem zmínil Vilzonova 10. Ale Jiřínka Léště, zdravím vás znovu. Prý Válek nakoupil miliony vakcín a musíme se pořád očkovat dokola. Já tomu nerozumím, vždyť COVID zmizel ze dne na den. Jak tomu rozumíte? Budou nás nutit do očkování? Já fakt nevím. Já jsem naopak zaznamenal, že vláda vlastně ty vakcíny e, e, ničila, že, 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 že je vyhodila. Tak já, já nevím, já jsem je v očkování. Já jsem vůbec nezaznamenal, že by, že by poslední dobou někdo mluvil o očkování, ale jenom, jenom upozorňuji. topitor zatím, Ondřej Portužák vede, vede závod o topík, ale já vám tady ukážu ještě, ještě jeden rozhovor, který je to Miloš Vesterčil po svém výletu do Kijeva, já mu, já mu začínám propadat tomu jeho patosu. On se přibližuje Miroslavě Němcové, tam už je to dlouhodobě, ale on, on, on je teda e, znač, jako zručně sekunduje. Pusme si to. Já si myslím, že by se pan bývalý premiér měl jet na Ukrajinu podívat. Kdyby potřeboval sehnat pozvání, tak se nabízím. A pokud potom ta slova zopakuje, tak si myslím, že už do politiky nepatří. Samozřejmě, samozřejmě Miloš Vystrčil nám z Ukrajiny přivezl svědectví, která jsme určitě neviděli v televizi, neslyšeli v rádiu, nečetli v novinách a tak dál. Přivez, kupu zajímavých originálních informací. Ano, byla to další, další pr dalšího, dalšího politika z ODS. Já si myslím, že za chvíli už tam budou muset jet i zbylí senátoři, poslanci, každý prezidentský kandidát doporučuju, ještě než, ještě než oficiálně ohlásí kandidaturu do Kijeva, vrátit se s, s něčím podobným. Mimochodem, tady ve srovnání s Vystrčilem, já oceňuji prezidenta Macrona za to, že řekl, že on do Kijeva nebo na Ukrajinu pojede až tehdy, když bude, moc, nebo když bude mít šanci skutečně něco ovlivnit nebo změnit aspoň trochu k lepšímu a že Symbolismus a symbolický gest a podobných, podobných cest už bylo dost. Nic nezměnili. Dneska už nikdo si nepamatuje, že Petr Fiala drncel vlakem e, do Kyjeva. To už je zapomenuto. E, stejně tak e, už si... I e, Miloš Vystrčil už je pase. Prostě to je... Už tam bylo už tam tolik lidí, že to skutečně málo koho zajímá. Nic tam nezměnili. Ale v tom se mi Macron líbí, že prostě řekl, jo klidně tam pojedu, ale až budu mít šanci něco tam taky dokázat a vyjednat. Tak, Topitor, budeme muset rozhodnout Topitor Lukáši. Topitor dnes vyhrává Ondřej Portužák, tak moc, moc vám gratuluju, užijte si to, víno, paštíky, foagra, všechno, co tady je v té bedince. Adresu pošlete na Stream Zavináč XTV, CZ. A já vám všem děkuju. Ano, Ondřej Portužák, ještě jednou chycen v Topitor, stále v Topitor. XPK, Lukáši, držte se. Rádio zdar. Ano, rádio, myslím, že v květnu to tak platí, že se spustí. Ještě jednou moc krát díky za vaši velkorysou podporu rádiu a i XTV. A za týden se na vás těším znovu a držte se taky.